V neděli 12. února 1995 hráli naši muži poslední utkání, už vlastně ne okresního přeboru, bylo to přátelské utkání proti týmu z Nového Strašicí, ŠV Servis Nové Strašicí, a byli jsme se na tomto utkání podívat s kamerou. Tentokrát jsme měli větší štěstí než před 2 roky, když jsme natáčeli utkání proti celku Lán. Prohráli jsme tenkrát 2-8 a nebylo se moc na co dívat. Tentokrát to bylo o něco lepší. Začíná třetí třetina utkání, ve kterém v tuto chvíli náš celek vede 4-2 na body s číslem 17 Dušan Frás. Na sídlech Petr Vopat a Martin Mudranek, typický v útoku. Tady to byl Dan Walter a jeho střela. A podíváme se na takový zkrácený průběh třetí třetiny, která pro nás měla velmi příznivý průběh. Než se dostaneme k nějakým vážnějším akcím, řekneme si sestavou. Obránce byl Pepík Sebránek, obrany Vašek Sebránek, Béďa Petřík, v útoku Martin Mudra, Dušan Frás, Petr Vopat, druhá obrana Vláďa Štěpánek, Dan Walter a útok Tomáš Kovařík, Tomáš Škvor a Pavel Vorlík. A třetí útok dorostenecký Aleš Kubla, Marek Altera, ten potom se prohodil s Pavlem Vorlíkem a Michal Červený. Letošní sezona se nám příliš nevydařila. V okresním přeboru jsme za 3 vítězství a 3 remízy získali pohopových 9 bodů, to znamenalo 6. místo. Ale tady se podívejte na Dana Waltera. Z tohoto záběru to nebude tak patrné, ale dal branku. Teď to přišlo, taková zadovka překvapila golmana a zvýšil na 5-2. Podíváme se na to ještě jednou, ne ve zpomaleném záběru, ale v opakovaném záběru. Dan Walter zatáhl puk za branku. Těžko říct, zda přihrával, nebo opravdu chtěl vystřelit na bránu, ale v každém případě golman soupeře byl překonán. Takže 5-2. To bylo hned v úvodu poslední třetiny ve 42. minutě. No a chvilku na to, 2 minuty později, Vašek Sebránek takhle dostal puk. Prokličkoval se mezi 2 obránci soupeře a nekompromisně zavěsil. No a takovéto kousky by si mohl dovolit i jinde než jen v okresním přeboru. A ještě jednou ta jeho branka. Takže to už bylo 6-2 v této chvíli, no a o výsledku nebylo pochyb. Hráli jsme úplně v poklidu, vidíte, 3 minuty a půl po začátku poslední části hry. Pepík Sebránek v naší brance neměl mnoho práce, jiné tomu bylo v průběhu celé sezony. Zachytal si skutečně hodně, nechyběl ani v jednom utkání společně s ním. Ve všech 12 mistrovských a 1 přátelském, tedy ve 13 zápasech, hráli už jenom Petr Vopat a Martin Mudra. Letos to s účastí bylo slabší, těch 100% hráčů bylo mnohem méně než v minulých sezónách. Abych se ještě vrátil k Pepíkovi Sebránkovi. Obdržené branky průměr na zápas 5,7, procento úspěšnosti ale těsně pod 90. Z toho je vidět, že měl skutečně co dělat. Tady Martin Mudra, celou sezonu hrající v obraně, si to v posledním utkání zkusil v útoku, ale asi sám zjistil, že to zase tak jednoduché není. Branku se mu vstřelit nepodařilo. Náš soupeř vstoupil do druhé poloviny okresního přeboru, proto se jeho výsledky nezapočítávaly do tabulky, ale měl by být dalším celkem, který rozšíří počet účastníků okresního přeboru, takže jsme si vlastně otestovali našeho příštího soupeře. Tady Vašek Sebránek udělal snad jedinou chybu v celém zápase, ale dokázali ji hned napravit. Ten zase netypicky nastoupil v obraně, ale je to hráč, který je schopen hrát prakticky kdekoliv. Nakonec z žáků i z dorostenců
je zvyklý na to hrát v obraně. Vašich Sebránek se v letošní sezóně stal naším nejlepším střelcem, střelil 9 branek. Z počátku sezóny se ne a ne chytit, potom však v několika zápasech za sebou skoroval, dvakrát skoroval i v tomto utkání. Jednu branku už jsme viděli, tu druhou ještě uvidíme. V kanadském budování na tom byl nejlépe Míra Štefl za 8 branek a 8 přihrávek. Byl také nejlepším nahrávačem. Míra však letos nastoupil pouze v 8 zápasech, což u něho nebývá zvykem. Zvláště u něj ta účast bývala 100%, ale nedalo se nic dělat a museli jsme se v několika zápasech obejít bez něho. Velice často vůbec naše hra trpěla tím, že ta sestava byla pokaždé jiná. Tady byl šanci Michal Červený, který hrál své premiérové utkání. Své druhé utkání mezi muži, právě protože v řadě utkání chyběli hráči ze základní sestavy, ať už Štefl zmiňovaný, nebo Zdeněk Pohanka, Dan Walter. Tak právě dorostníci dostávali šanci, což samozřejmě pro jejich výkonnostní růst je dobré. Pro trenéry týmu mužů ale bylo nepříjemné, že museli neustále míchat se sestavou a to základní složení, které by slibovalo určitou sehranost a stabilní výkony, to chybělo. Tady opět Dan Walter spolu s Dušanem Frázem, pardon, to je Martin Mudra, ale Dan Walter s Dušanem Frázem, tady je Dan, byli našimi posilami z Horní Břízy a nutno říci, že nebýt těch, ve kterých zápasech bychom měli problémy vůbec dát dohromady 2 pětky. Dušan navíc se uvedl 6 góly, Dan jich přidal 7. I z toho je vidět, že byli pro náš tým posilou. Tady s číslem 17 právě Dušan Fráz s kapitánským céčkem Martin Mudra a tady Petr Sebránek. V dnešním zápase pouze 15krát zasahoval. V leckterých utkáních to ale bylo i přes 30 zásahů za utkání. Začala poslední 10minutovka zápasu. Jedna z našich šancí, z našich nevyužitých šancí, tady s číslem 88 Tomáš Kovařík. Tomu se letos dařilo lépe střelecky, dal 5 branek a tady zatáhl za branku puk Vašek Sebránek, právě Tomášovi přihrál a ten skoroval zcela jistě. Byla to právě ta jeho 5. branka. Ještě jednou pěkná přihrávka zpoza branky a gól. Tady Vašek Sebránek znovu před brankářem, ale trošku to překombinoval, dostal se ze střeleckého úhlu a nakonec tato šance skončila někde úplně jinde. Podívejte se, tady jsme dokonce přišli o kotouč a museli jsme o něj bojovat v hloubi své třetiny. Behďa Petřík, ten let tam byl asi nějaký kuský, možná nějaký hrbolek, jinak by Behďa určitě neupadl. Ta Tomášova branka přišla v 51. minutě, bylo to už 7-2, skutečně nebylo co řešit. Tady se ke slovu dostal soupeř v jedné z mála nebezpečných, pokud se vůbec dá říci, že nebezpečných akcí. A okamžitě zase naši do protiútoku, ale teď je na ledě ta právě dorostenecká trojka, dorostenecký útok. Vorlík, Červený, Kubla. Vše vyřešil Petr Sebránek. Nebýt jeho, v řadě utkání bychom asi odešli s mnoha gólovým přídělem do šatny. Tady s číslem 68 Kralovický Jágr Petr Opat a se sedmičkou Behďa Petřík.
Tady opět Petr Vopat, ale trošku se akce zbrzdila, ovšem přišla přihrávka před branku. A podívejte se, na 3krát se nám nepodařilo překonat brankáře soupeře. Rozpažené ruce rozhodčího jasně naznačovali, jak dopadla celá akce. Ale zcela jinak dopadla tato akce v 55. minutě. Vláďa Štěpánek napřáhl od modré a Tomáš Škvor před brankou velmi přesně a hlavně včas tečoval střelu. Ještě jednou se podívejte. Střela od modré, teč a gól. 8-2 v 55. minutě. No a neuteklo mnoho času. Tady Dan Walter vystřelil ještě mimo branku. Tady se dostal k puku a podívejte se, jak si pohrál s celou obranou soupeře. Dostal se před brankáře 9-2. Naprosto s přehledem. Ne nadarmo Dan hraje v Trnave, která si brusí zuby na regionální přebor. Naši kluci ho znají už z dorostu, kdy proti ním hrál Valdorsu Horní Břízy. Ta je jako jeden z bývalých hokejových pilířů plzeňského regionu. Naprosto nepochopitelně nestaví v letošní sezóně ani jeden celek, ani žáky, ani dorost, ani muže. No a tak, jak už jsem říkal, Dan s Dušanem posílili naše řady a byly to skutečně posily, jak se patří. Tady opět naše útočná šance. Ta přihrávka na Pavla Vorlíka neprošla, ale Vašek Sobránek se dostal k puku a nekompromisně na dlapačku. No, neodpustil si radostná gesta. 10-2, 10. branka. Ještě jednou přesně trefené víko v branci soupeře. To bylo 4 minuty před koncem. A konečně jsme si trošku střelecky spravili chuť. Protože příliš mnoho důvodů k radosti jsme neměli a spíš jsme byli většinou na kolenou, tak jako před chviličkou Martin Mudra. Ať jsme neprohrávali velkými rozdíly, na každého soupeře s výjimkou Lán jsme získali alespoň bod. Přesto z důvodů, o kterých jsem už hovořil, jsme nedokázali dopadnout lépe než být šestí. V týmu se vystřídalo 22 hráčů, a to ještě druhý golman Čestře Pohanka ke slovu nepřišel. Takže skutečně nadměrné množství hráčů. Připomeňme si jenom, že v době, kdy jsme vybojovali titul okresního přeborníka v Plzni, tak těch hráčů v týmu bylo 16. Tady Petr Vopat dal 11. branku, ale ta nebyla uznána. Ono to tady není přesně vidět, ta kamera to přesně nezaostřila, ale branka byla posunutá. A i když se naši hráči radovali, tak rozhodčí gól neuznali. Právě pro onu posunutou branku. Hovořil jsem už o tom, kdo dal nejvíce gólů, kdo zaznamenal nejvíce přihrávek, kdo získal nejvíce bodů v kanadském bodování. Připomeňme si tresty. Měli jsme velké problémy s rozhodčími, zvláště někteří hráči. 3krát jsme obdrželi trest do konce utkání a nejtrestanějším hráčem nakonec překvapivě byl Míra Štefl s 630 trestnými minutami. A navíc ještě trestem do konce utkání tady je naše lavička, trenér Ranko. Abych se ještě vrátil k tomu Mírovi, tak trest do konce utkání a 2 desetiminutové tresty. To u tohoto hráče také nebylo zvykem. Celková bilance i s tímto zápasem 4 výhry, 3 remízy, 6 porážek, skóre 57-71. Toto už je těsně před koncem utkání. Opět kamera zabírá těsně odhledu ze střídačky.
je Michal Černý, Vláďa Štěpánek a jedno z posledních hlasování sezóny 94-95. Petr Vopat, Martin Mudrá, ale soupeř o šanci připravil. Ta přihrávka nenašla adresáta, Vašek Sebránek s číslem 96 a závěrečný klakson, který odtroubil závěr hokejové sezóny našich celků. Připomeňme si ještě, že žáci skončili třetí v okresním přeboru, dorostenci pátí, poslední. Ono i žáci skončili předposlední, ale přece jen podávali na to, jak hráli v minulých sezónách, skutečně lepší výkony a se 4 vítězstvími, dalo by se říct, že příjemně překvapili. Takže závěrečné stisky rukou po utkání Béďa Petřík, Aleš Kubla, Michal Červený, Pavel Vorlík, Petr Vopat, Tomáš Kovařík, Dan Walter, Vašek Sebránek dopředu. Ještě si připomeňme všechny branky. Dan Walter, Vašek Sebránek. Tomáš Kovařík. Teď Tomáš Škvora. Dan Walter. A 10. branka Vašek Sebránek. Tady pár takových perliček. Tady na ledě byl Vláďa Štěpánek, tady u mantinelu a také na ledě Petr Vopat. Tady Kotrmelec, Tomáš Škvora. Radostné gesto Vaška Sebránka pro Sportissimo nebo Bully. Tady na ledě naštěstí není poznat kdo, tady to byla holubička Tomáše Škvora. Tady zase jeden ze soubojů mantinelu. A zmařená šance Vaška Sebránka. Béďa Petřík a jeho seznámení se sledem. Tady zasahuje Petr Sebránek. A na 3krát neúspěšný náš pokus o dobytí soupeřovy branky. No tak to bylo všechno ze hry. Ještě jednou rekapitulace, zvítězili jsme 10-2, po třetinách 1-0, 3-2 a 6-0. A tady ještě několik záběrů ze šatny.